Να μην στριβνώ διχρά, δε. Restaurace, kde jsme byli na obědě. Zde se opravuje nějaký dům pěkný a tam je věž klášterního kostela. Tady je můj dromedar, který mi nosí svačiny a peníze. Tak kuseček po obědě. A tady je vchod na náměstí. Zámek v Nových Hradech. Sídlí se Buchvojové. Tady hrad v Nových Hradech. Sluneční hodiny jdou přesně. Je 11 pryč. Zajímavý průchod rodinným domkem. Přes hrad pokračujeme dál. Někde Mirča, ale spěcha. Cestou jsme potkali tuhle kapličku. Pěknou. A je zajímavá továrna na sklo. Ale na komíně není ani časy hnízdo. Sklo forma S. Přírodní rezervace Tarčina údolí. Je penzion Hlavníčka. Co tady bylo předtím, nevím, ale vypadá to zajímavě. Údolí asi 3 kilometrové a je pořád stejně pěkné. Horská vůdkyně nebyla borůvky, ale šplhá z kopce dolů.
Není to v celku moc prudká dost. Je zde. Vlastně on nepere, to jeho syn. Takže tam někde z hora Mirka šplhala. Až tam někde. Ani to mezi tím rožky není vidět. Někdo tam asi půjde. Toto je modrý dům. Ha, ha, ha. Bylo to postaveno v roce 1800, někdy 86, nebo tam bylo napsané. A údajně to mělo mít modrou střechu. Když se podíváme nyní, tak tam vidíme směs javoru, smrku a bříz. Nejzajímavější je tady tento cipříš, který, ač tady dost chladno, vyrostl celkem dost vysoko. 30 metrů vysoko mi tady napovídá. Hradek Cukštejn patří k nejzachovalejším a nejvýznačnějším památkám vidních Čech. Je to nejzachovalejší vladické sídlo z 15. století v České republice. Ne, že bych byl tak chytrý, ale přečetl jsem si to. Pohled z boku. Toto je Mirča. A toto je 400 let starý dub, který má v průměru 196 cm. Na výšku 40 metrů, starý je asi 500 let. Čas Terezíny na údolí. Jsme u Gabrielina Rybníka. Bylo vytvořené v roce 1886, mám taky jen. Jdeme od Gabrielína Rybníka krásnou loukou. A před náma je
Tam je vidět věž kláštera a tam je vidět hrad. A tam je vidět horký vůdce. Nejlepší jsou u sebe. No, ale... A pane se předvíká také nahoře, no. Proto aby ty ruce šly obě stejně. Ano. Se nesmí každá zvlášť. No, no, to už je takhle jenom... Ano, jsem to prostě pod hlínu, jo. To jsem prostě pod hlínu, jo. To jsem prostě pod hlínu, tak začín. A pak jedno to pomalku nahoru. Jo, já tam mám ty... Ty musí se jako navídání, jo. A jsem pak pod hlínu. Půjdu se na prostě a pak taky pomalku. Když si jde, tak jedu tady, táhnu ty prostě ven, jo. Čím však víš, tím musí tlačit mít. Ano. No, já vím, no, ono se to, jak krásně říká, je to tak zrušená. Jsme na návštěvě v keramické duně v našich přátel. Náš přítel se jmenuje František Reindl, je vytvarník a se svou manželkou Alenou nám ukázali své umění a zároveň nás zasvětili do tajů keramické práce. Provadí malování článku. Už jenom ještě ruce a ještě nohy. Je toho dost. Jo. A když se pak to skloubí, je to krásné. No je. To je krásné. Já. Pořád. Ale ty neběžíš, ty... Všechny ty si jde rozjebložit. Ty si no, tam na plotu a to bolí. Mírka vytváří fantazii. Ne, to bolí. Plotu prožít. A povolit. Co to já? No, přibyliš si chybosti. Takže úplně... Já to centruji. Nebo to centrování byly horší. To bylo to strašné. Dobrý. Já jsem brala i tebe. To musíme mít. Tady. Lokty na kost. A mu musíme 4 body. Pane vysoký. Dvakrát kolena. Rameno zatačí na mě, nemá to se silou. Pohled okénka. Přidáme, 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 přidáme.